Můžeš, nezabiješ ma. Jak zkoušat? Co zkoušat? To zkoušat, jestli to funguje, to jsi blbý nebo co? Komáku, tam chytej. No kam pod Taura riskovat nebudu, jako bylo by to skvělé. Hello there. Ne, hauko, ne. Hauko, ne, kuš, nekuš. Nekuš ma. Dobré. Poda, dík. Levela minionou, počkáme. Beru čaru, ne? Nezabij. Nezabiješ ma, ne. Jo, můžeš? Dobré můj. Ach jo. Na to ještě mísnu. Škoda Erka. Trošku nechápem, jak ma tráfáš, ale na 3 kilometre. Dobré môj. Dopryč. Môžeš, tu som vyšiel spod Tavry. Respektive ani nevyšiel, lebo som furt pri nej. Zalezli. Dobre. Dobre moji. Neumri, zmys. Vyhodím kvéčko. Druhé. Beru čáru, debile. Můžeš! Zase teleport, že? Můžeš! Baví ma to, strašně ma to baví. Nemám. Ježišmarja. Kámo, ta krava bude pingovat to. Joj, umlčet všechno, dík. Nice. Čiže si feedlej, vole. Let's go, otáčí se karty. Pojď. Au. Parada. Nice Vegara, nice. Mě to ještě vyžere Caitlyn, a můžeš?
Mhm, dík za sisičko, jsou rád. Mhm, tak jsem si aspoň vykastil jako. Bum. No vidíš to. Oj. Oj. Ej, kut, hej, bráchové. Zase nestihnu, co, lebo ty čuráci majú, no. Nice, ale. Parada. Nice. Ní. Parada, nice. Beru čáru, debile. Není bu ani... Tak asi nezdrhnu. Paráda. Pojď, paráda. Nice. Nice. Enduji už. Jedu tam. Chce priživiť. GG.